Zdravím dámy a pánové a vítám vás u mého pokračování Let's Playe kariéry jezdce v F1 26. Pomalu a jistě se blížíme ke konci první sezony. Nacházíme se právě před Velkou cenou Mexika, který je 13. závod z 16, takže už mě čekají jenom 3 závody do konce sezony. Jsem zvědav, jak to tam dopadne. Doufám, že lépe než v posledních 2 závodech. Poslední závod, který jsem měl v Singapuru, se mi teda vůbec nevyvedl. No nebo spíš byl celkem slušný, no. Sprint byl katastrofa, ale závod se vyvíjel celkem dobře, vypadalo to i na body, ale chybou v předposledním kole jsem se o ty body připravil. No co se dá dělat. Doufám, že v Mexiku konečně zase nějaké ty body urvu a posunu se v žebříčku. A hlavně uteču Hadžarovi, s kterým mám tu šampionátovou rivalitu. No, pojďme se teda vrhnout na dnešní díl. Ještě ale než se na něho vrhnem, byl bych velice rád, kdybyste dali videu palec nahoru, strašně by mi to pomohlo. Kdo ještě neodebírá, dali odběr a zvoneček, ať vám neutečou moje další videa. A teď se pojďme podívat na průběžné pořadí v šampionátu. Tady, jak můžete vidět, vede Charles Leclerc před Russellem a Norrisem, kteří tam ho následují. Leclerc měl v posledním závodě trošku problémy, kdo jste neviděli, se podívejte. A díky toho, že měl ty problémy, tak vlastně Russell s Norrisem trošku stáhli. Pak je tam 4. Kimi, následuje Hamilton, Piastri, Verstappen. Já jsem na 8. místě, půlenem s Izákem Hadžarem, máme oba 39 bodů. Pak je tam Sainz, Gasly, Albon, Hülkenberg, Lawson, Colapinto, Bottas, Ocon a Perez. 4 jezdci nemají ještě ani bod. V posledním závodě dokonce získal svoje první body Nico. Vyvedl se mu strategie hodně dobrá. Překvapil mě a získal i první body pro Audi. A hned 12 bodů. No ale 4 jezdci jsou ještě stále bez bodu. Jsem zvědavý, si dosáhnou na nějaké ty bodíky. U Lance Strolla s tím moc nepočítám. Uvidíme u těch dalších. Pojďme se ještě podívat na průběžné pořadí v poháru konstruktérů. Tam vede Ferrari před Mercedesem a McLarenem. McLaren už ale ztrácí 57 bodů, no 50, kolik to je? Není to 50, je to 40, kolik, 8 bodíků. Za to Mercedes ten ztrácí jenom nějakých 15. No, bude tam ještě bitva o ten pohár. Dále je 4. Red Bull, 5. Williams, na 6. místě je můj Aston Martin, no můj, za tým, který jezdím. 7. je těsně za náma je Alpine. Pak je tam Audi, které skočilo z posledního místa. 9. Vicard, 10. Cadillac a poslední je Haas. To bychom měli. Pojďme si nastavit specialisty na další závodní víkend. Máme tady zase 4, tak pojďme si je projít a podívat se, co po mně chcou. Tak, ten chce něco, ať se mi nezahřívají ty pneumatiky, ať bíle nedostanu nad 120, interky, vetky nad 100 a nad 90. A nebo mám zkompletovat víkend s nejvíce jak 3 kolizema s ostatníma týma, formulama. To myslím bude jednodušší, protože nevím, jak tam bude zahřívání těch pneumatik. I když ty pneumatiky by se určitě dali, ale dáme toto. Snad 3krát nebudu bourat s ostatníma jezdcama. Tak, co se po nás ta? Ano, mám zkompletovat kolo s použitím 3 rozdílných setupů. A nebo mám jet rychleji než 328 během závodního víkendu. To bude myslím jistější. Ten po nás chce deploy 10. Jo, anebo tyjo, co je deploy? Něco chce s použitím energie v režimu overtake mod během závodního víkendu. A nevím, jestli to chce, jestli to mám udržet pod 10, by nějak 10 to mít, anebo nevím. A nebo mám být lepší jak 19. v kvalifikaci. Tak já dám radši to, protože to stojí první si nejsem jistý, co to je to deploy. Pak si to přeložím.
až budu mít čas. Kde je ten poslední? Tady je poslední specialistka. Tak chci, abych zkompletoval race strategy program s 2 rozdílnými pneumatikama. To nedám. A nebo mám udělat jeden perfektní praktický program. To bude jednodušší. To bychom měli nastavit specialisty. A pojďme se podívat na nějaký vývoj, nějaký součástek. Mám nějakých 783 vývojových bodíků. To bychom mohli něco vyvinout. Pozor, tady už máme tu změnu reguly. Jak vidím, tak už tady máme vykřičník v šasi a v motoru máme vykřičníky. Takže už přišla ta změna reguly, co hlasili, že by se měla změnit na příští sezonu. No, pojďme se teda podívat, kolik nám to čeká vlastně, abych vlastně ty součástky nestratil. Tu máme celkem hodně v šasi už toho. No. A v motoru? V motoru je toho trošku míň. Ale důležitější je šasi. Tak pojďme teda asi pomalinku a jistě dávat to šasi. A není tu nikde, kolik to vlastně stojí. Takže jak to rozkliknu. A nic no, tak pojďme postupně. Tak 245. Tak pojďme ju tam hodit. A dáme ji hned i tu druhou. To je 290. Ještě mám 248. Takže o tyto 2 součástky nepřijdem. Co tu máme dále? Tak 200. No a tím jsem skončil. Máme jenom 48 bodíků. A ještě nás čeká hodně toho adaptovat, aby jsme o ně nepřišli. Tady ještě nějakých 6. A v motoru 5. No, to bude zajímavé. A ještě něco vyvíjím. Já nevyvíjím teda tím pádem nic. Ajajaj. A Lance Stroll zrovna v motoru ještě vyvíjí nějakou jednu součástku. Což není dobré. Budeme muset se adaptovat. Když se podívám na ten pomyslný žebříček, tak jsme beznadějně poslední. Cadillac, který je před náma, celkem hodně utekl. Podíváme se ještě na ten progres. Všichni teďka si dovezli hodně součástek nových před velkou cenu Singapuru. Vidíte, jak to tam pěkně poskočilo nahoru. Ale pomaličku stahujeme. Byli jsme vlastně, když se podívám na začátek, tak ten Cadillac byl o hodně dál před náma. A jak jsme ho pěkně teďka stáhli. Ale furt je hodně před námi. To by se měli mít všechno nastavené. No ještě se podívám na součástky, jak je mám opotřebené. Tady už můžete vidět, používám 4. sadu a už ji mám hodně zdevastovanou. Tady tu na 36%. A jdu to teďka přepnout na tréninky na tu opotřebovanější součástku. No, už mám všechny na 70, ale ještě uvížu. Tady je dobré, tady mám ještě jednu součástku volnou, tam by to mohlo být do konce sezóny. A i možná v tom Energies by to mohlo být. Tady mám taky ještě jednu volnou, takže to bylo v pohodě. A tady je to úplně v pohodě. Takže jediné, kde bych měl mít problém a asi získám penalizaci, bude v ICIčku. Protože tam už to mám na 36% a ještě mi čekají 3 závody. To asi do konce sezóny nedám. Tak to bychom měli mít nastavené všechno. Tak pojďme se teda posunout dál v čase. Tady velká cena, než bude Mexika, je velká pauza. Ale žádný nový upgrade nevyvíjím. Začal jsem adaptovat součástky. Takže tam vidím jenom přicud bodíku a od Strolla vlastně ten jednu součástku. Tak uvidíme, jestli jim bude zelená. Tak pojďme se teda posunout. Tady ty bodíky. Ano, je zelená, ale stejně budu muset adaptovat potom. Potřebujeme teďka hodně těch bodíků. Další bodíky. A už tady máme velkou cenu. Mám nějakých 348 bodíků. Možná bych něco mohl adaptovat, ale to si nechám až do příštího dílu. Pojďme teda odcestovat do Mexika na velkou cenu. Tak sedím tady před počítačem a vypadá to dobře. Slunečno, jak v kvalifikaci, tak v závodě. Ale pojďme se ještě radši podívat na bližší informace, jestli tam budou. A tady to máme. Mělo by být krásně slunečné počasí během závodu i během kvalifikace.
Takže žádný problém s počasím by nastat neměl. Já jsem tam říkal vlastně na úvodu videa, že mi čekají už jenom 3 závody, ale to jsem se přepočítal, čekají mi 4, protože jsem vlastně nepočítal to Mexiko, protože mi čeká ještě 13., 14., 15. a 16. závod, takže 4 závody a ne 3 závody. No a já si zajedu nějaký ten trénink, odzkouším vůz, snad ho nastavím lépe než v posledních 2 závodech a sejdem se teda u kvalifikace. What an atmosphere we've got. The fans have been here since dawn and the stadium, the Faro Sol, is absolutely heaving. We're about to get set the grid for tomorrow's Grand Prix. It's qualifying day here in Mexico City. Tak, čeká mě kvalifikace. Uvidím, na co to bude stačit. V tréninku jsem moc nadšený nebyl. Mexiko přitom nepatří mezi moje jako ani oblíbené, ani neoblíbené tratě. Měl jsem mu tak někde asi vprostřed, že jsem tu jezdil tak jakž takž. Ale na tom tréninku, nevím, nedovedl jsem to nastavit. Buď se mi to přetáčelo hodně, a když jsem tak se mi to nedotáčelo. Jako všechno, já nevím, na brzdách problémy. Možná je to tím, že jsem taky dlouho nejezdil, byly teďka vlastně dovolené, takže jsem vlastně 3 týdny na to nešáhl a možná zase, než se trochu do toho dostanu, bude trvat, ale zatím je to teda hruza. No, držte mi teda palečky, zkusím zajet nějaký ten dobrý čas, abych nebyl úplně poslední a jdu na to. Budu se blížit ke konci svého prvního pokusu. Vůbec nebyl tak nejhorší, jak jsem si myslel. Uvidím ale, na co mi to bude stačit. Poslední zatáčka. A je to zatím 7. místo z těch, co dojeli. Blížím se ke konci svého druhého posledního pokusu. Vezmu nějaké zlepšení, potřebuji nějaké zlepšení, protože jsem až 19. Uvidím, na co mi to nakonec bude stačit. Je tam skoro sekunda zlepšení. A co to bude? Nakonec 13. místo. Což je, myslím, dobré. Bienvenidos to the most populous city in North America. The legendary Jim Clark won the first official F1 race back in 1963 here, and we've had a veritable who's who of winners ever since. It's Mexico City, and therefore the Mexico City Grand Prix. We're a long way above sea level here in Mexico today, which could pose some cooling issues for the cars as they make their way around this 2.6-mile lap. 17 corners with top speeds in excess of 220 miles per hour, and watch out for potential overtaking into turns 1 and 4. Tak pojďme se teda podívat, jak nám dopadla ta kvalifikace. Kdo pak námi asi vyhrál? A je to Oscar Piastri před Lando Norrisem, takže McLareny v první řadě. Zajímavé, nečekal jsem je tam. Dále tu máme Leclerca, Russella, Maxe, Bortoletta, Sainze, Stroll na pěkném 8. místě, Hadjar, Albon, Hamilton, já jsem na 12. místě, Nimbat, Perez, Lawson, Gasly, tam musí být nějaká penalizace. A tady máme Kimiho, první z penalizace, Bottas, Ocon, a Colampito a Behrman taky z penalizací. Tam je, Stroll je tam na 8. místě, ale v kvalifikaci byl vlastně na 10. takže si polepšil 2 místa. Já jsem, kdežto já jsem vlastně skončil 13. a jsem 12. takže přede mnou jenom jeden jezdec zmizel, ty další. A jak je divné. Jak to, že vlastně Stroll je 8. a já jsem až 12. To mi jak nesedí. No, co se dá dělat. Ale kvalifikace jsem celkem vyvedla. Nečekal jsem, že to budu tak vysoko. Po těch trénincích, co jsem absolvoval, tak uvidíme, co v závodě. Uvidíme, co Lens, že by konečně dovezl stroj na bodech. Ale moc tomu nevěřím, bo vždycky v závodě se mu potom nějak nedaří. Kvalifikaci vždycky se mu povede a v závodě potom strašně. Tak, pojďme se teda podívat na strategii, co nám zvolili.
Je tu dvouzastavková 10, 11, 15. Podle dat z tréninku 9, 10, 17. No. Já myslím, že se budu držet podle dat z tréninku. To opotřebení tam bylo strašně velké. A na těch bílých se mi celkem dobře jelo. Uvidím. Uvidíme v závodě. Když tak to překopu, že pojedu teda až 10. Potom zase až 20. Když ty pneumatiky se nebudou tak sjíždět, ty žluté, ale ty se mi sjížděly strašně. Měl jsem nějaké velké opotřebení, ty bílé vydržely teda mnohem víc, když jsem to tak zkoušel. Takže nechám to takhle. A když ty žluté nebudou tak moc obcházet, tak vlastně dám, že o jedno kolo vždycky přibude. Že bych ho dělal 10, 11. Tím pádem bych šel až v 21. kole na výměnu. Takže to máme nastavené. Mám nastavené úplně všechno, takže pojďme se vrhnout na závod. Červená světla se rozsvěcují, vše připraveno na velkou cenu Mexika. A světla nám právě zasla a velká cena byla ostartována. A neodlepil jsem se moc dobře. Utekli mi tu ti jezdci přede mnou, ale zádu naštěstí mi nikdo nepředehnal. Tady jde Albon úplně až ke zdi s Hamiltonem. Tady hlavně to ubrzdit do první zatáčky, nepoškodit se. Tady souboje přede mnou, Sainz, Hamilton. Tady se to teďka zbrzdilo, trošku jsem ťukl do Sainze. Nevím, co to bylo, že taká se to tam zabrzdilo, asi tam někdo vepředu měl souboj a já jsem se díky toho dostal před Albona. Teď tu mám Sainze s Hamiltonem. Hlavně to ubrzdit, nepoškodit se hned v prvním kole. Tady na mě útočí někdo zprava, já tady zkusím zaútočit na toho Sainze. Dám to až na jedničku. Je tu furt po mé pravé straně. Bojuju ty s ním. No, teď jsem měl horší stopu, že samozřejmě, takže nakonec se přede mě dostal. Tak to tu jenom ta klikačice tady. Mám s ním problémy, měl jsem s ním problémy i v tréninku. Teď mám větší rychlost než Sainz, ale není to kam poslat. A tady v celou zatáčkou jsem měl problém vždycky, i v tréninku. Vždycky mi to tam smykovalo, mám se tu přede mě dostal Albon, ale naštěstí jsem to tam nějak udržel. A bude první kolo za náma. Teďka jsem to mám nevytočil. Mají nějaký velký odpich na tu cílovou rovinku. Jsou nějací rychlejší. A já nevím, co je furt s tou baterií. To je nějaké divné. Já ji čerpám úplně, mám ji furt zapnutou a ona prostě po těch 40% vůbec nechce jít. Já nevím, co to je, jestli to je nějaká chyba, nebo jestli už jako, že mám nějaké ty upgradey, takže ta baterie se nevyčerpává, což je nějaké divné, ale ani nemá tu sílu. Já teďka nemůžu dohnat, utekli mi, jsou nad sekundu. Potřeboval bych teďka zrychlit někde dohnat, ale možná, že tady je doženu. Zase v té technické části, že to má zase spíš nastavené asi, že to mám nastavené asi spíš na zatáčky než na rychlost. Teď jsem zapomněl brzdit. Jsem tu trošku vyletěl. Jezdec za mnou jsem je to zkoušel přede mě dostat. A naštěstí jsem to nějak udržel. Ohledává mě tam ten Albon. Jsem tady teďka sevřený vlastně mezi Williamsy. Mezi které vlastně můžu přestoupit v příští sezóně. A to tam někdo brzdí, nebo tam je souboj přede mnou. To tam teďka nevidím tak vepředu. To je Hadjar s Bortoletem. Kdo to tam bojoval? Hadjar se taky pěkně posunul, ten byl trošku níž, ne? Na startu. A teď tam souboje přede mnou, se to tam míchá. Je nádhera, tady ta rovinka dlouhá. Ale já tu rychlost nemám, ale naštěstí jsem se jich nějak udržel. A Stroll, pozor, se tam dostal před Hadjara. Na 6. místo, to je pěkné od něho. A to mám větší rychlost než Bortoleto, Bortoleto nemá totiž tu rychlejší baterii podle mě jako jediný. A nebo má možná poškození, teď se to tu opatrně. Měl jsem strach, abych neťukl do nich. A nakonec ten Bortoleto se udržel před Sainzem. Smích Sainze. To chtěl lepší výjezd než mají ti dva, abych se před ně dostal. Bortoleto je tu teďka pomalý. Sainz ho zdolává, do před něj i já. A teďka Sainz
má nějakou pomalou rychlost, dostávám se i před něj. Nedostávám, na brzdy to tam podržel a je přede mnou. Teď brzda. Co to je, co to je? Kolik jsou ty? No, to není dobré. Už přes kolem 16% a to jsme teprve ve 4. kole. Tady strašně to opotřebení těch žlutých pneumatik. Já nevím. Říkám, asi tu strategii budu muset dodržet, co mi plánovali oni, protože to není normální, jak se to tady opotřebovalo. A teďka mi aj dokonce ujel ten Sainz. Který měl to kole mám jet, 9. A na té rovince tu rychlost naštěstí mám, tak na mě ten Kimi nemá. Dostal přede mě. Potřeboval to Sainze dohnat a zařadit se za něho, ale ustřeluje mi to už. Zadní pneumatiky už na 32%, to už je hodně. A už to ani nebrzdí. Mám problémy na brzdách. Teďka bude mít Kimi se mnou hodně práce, musí si dávat pozor. Mi to ustřeluje. A tady musím opatrněji to projíždět. Nemůžu na plnou už ten plyn, jak jsem byl zvyklý. Teď jsem to tu pokazil. Zase ta klikačice zatracena. Ale Stroll, pořád 8. Ale mi se zdá, že trošku je sjíždí ten Sainz. Tady smyk. Mi to úplně hodilo. Můžu být rád, že jsem nedostal hodiny. No, už to vůbec nedrží ten pneumatiky. Už ať je jdu vyměnit. Ten mi teďka ujel. Sainz hodně. A pozor, Kimi. Dostane se tu přede mě. Na brzdách. A i přede mnou. Ještě mi to tu smyklo. Co oni dělají? Oni vždycky vás předjedou a potom vás úplně vybrzdí. Žluté vlajky. Někde se něco děje. A je to asi za náma. Já tu prostě už smykuju skoro do každé zatačky. A žluté vlajky zmizly, takže to byl jenom nějaký tukanec, výjezd, těžko říct. Asi to bylo něco od Pereze, protože je poslední. Nevím, co jsem tam stalo. Budu vyjíždět do 9. kola. To je, myslím... Ano. Kolo, v kterém mám přezud. Taky přezud. Už se vůbec ta formule nedá řídit. Kimi mi to ujel. Je mnohem rychlejší, nemám na něj. Teďka úplně s těma pneumatikama jsem úplně v háji. Musím si dávat pozor, jedu tu pomalu a hodně ztrácím. Pojedu do boxu toto kolo. Zbavím se těch... smyk! Zbavím se těch pneumatik. Už tu smykuju skoro v každé zatačce. Pojedeme teda dřív do boxu. Bude tu aspoň volněji. A nebudou mě zdržovat žádné jiné formule. Tak, optimální pit stop. Pojďte. Žádná chyba. A co to? Tam už vlastně Albon šel na výměnu pneumatik taky, ten měl červené, že? A pak je tam Ocon vzadu. Co tomu se stalo? To teda nevím. Tak, svížní teda na předposledním místě. A chtěl by to teďka, dokud mám ty čerstvé, zajíždět nějaké lepší časy než oni. Abych vlastně se dotáhl zpátky, protože mi tam ujížděli. Tím, jak jsem já už měl světé ty pneumatiky, tak jsem vůbec jim nestíhal. Máme tam Strolla v boxech, takže oni jedou nakonec jenom okolo později než já, tak to asi moc nestáhnu. Já jsem šel okolo dříve,
Uvidíme, jestli mi to nějak pomůže. Moc dobře jsem to kolo neprojel. Když vlastně to přepnu zpátky na ty časy, je tam někdo v boxech. Teda Bartoleto, někdo mi tu vyjíždí těsně přede mnou. To je Kimi. Tak toho jsem dobře stáhl. Protože ten mi ujel už díky toho, jak vlastně tam byl přede mnou, jak se přejíme dostat, tak okamžitě ujížděl. A co on má? On má teďka bílé. No, možná, že jsem taky měl hodit na druhý stint ty bílé. A až na ten třetí potom ty žluté, jak už bude méně paliva ve vozu, to už potom bych asi jel trochu lépe s těma žlutýma, ale tak je neopotřebovalo. No ale na Kimi ho nemám ani, když on má bílé, mám žluté, tak je mnohem rychlejší. A tady zase to kázím tu sekci, nedovedu projet čistě. No, není to moc dobrá cena. Nedaří se mi tu. Jsou asi rychlejší. This is good. You've got a 6-second gap over the car behind. 6 seconds. No, co to hlásil, jo, že za mnou je o 6 sekund. Okay, here's the gap that we're trading the Já car jsem do ahead 12. by. kola. 6.4 Jsou tady ještě nějaké pitstopy. Jsem teda na 16. místě. To moc jezdců teda nejel do boxu. Že by to někdo nakonec zkoušel na jednu zastavkovou strategii z těch vepředu. A jenom my vzadu tady jsme na dvou zastavkové. Tak, budu výjíždět do 14. kola. Dohnal jsem tu Albona. Dokonce tam je někdo v boxech ještě, ale ten už vyjíždí. A před náma, já mám větší rychlost než Albon. Zkusím před něj. A dostal jsem se před něj. Ale Albon mi to tady chce zkusit vrátit na brzdech. Naštěstí mu to nevyšlo. Tady jsem se dostal na 15. místo. Kdo to tam je? Je tam přede mnou Sainz, Kimi. Colapinto tam je a i ten Stroll. Takže větší skupinka. A oni tady bojují, takže bych je mohl rychle vstáhnout. Kimi tady s tím Sainzem bok po boku. Už v několikátých zatáčkách. A díky toho jsem je i dohnal. Ale tady ta nepříjemná sekce. To mám problémy. Chtějí vůbec držet. A tam jsou boxy vepředu. Oni asi fakt jedou jenom na jednu zastavku v 14. A jestli teďka pojedou na bílé už všichni ty vepředu, tak už vlastně víc nebudu zastavovat. To mi to trošku ustřelilo. Ale dobré. Ještě tam je někdo dva jezdci v boxi, to tam je Gasly, Lindblad. Jo, oni jedou na jednu zastavku, tak to by hodně nečekal. Přede mnou se tam odehrává bitva. No to tam je Sainz tím Antonem, akorát ten Anton se no, že se bálí kupředu na to, že vlastně měl tu penalizaci, takže byl úplně vzadu a už je tady na 11. místě, skoro na bodech. Co to? Co měli v 19. mám jít až v 20. kole? No, uvidíme. Jestli to nezměníme zpátky potom na to, že půjdu v 19. uvidím, jak mi to pojede. Tak, blížím se tu do 16. kola. Smík, poslední zatačce. Mám tu před sebou Colapinto, ten asi jede na jednu zastavku. Protože to namíří k svým mechanikům. Díky těch všech zastávek jsem se dostal zase na 10. místo. Ale je to takové, že ti tam hodně jezdců jede na jednu zastavku. Takže se přede mnou nedostanou, jak ještě půjdu já ke svým mechanikům. A jak můžete vidět, jezdci přede mnou mi jinak už utekli. Je tam ten Kimi. Za mnou. Právě jsem vyjel do 18. kola. Přede mnou je můj týmový kolega, který je na 9. místě, já jsem na 10. Kdyby to takhle skončilo a měli jsme
aspoň ty 3 bodíky celkově, bylo by to super, ale tím, že tady jsou ty promíchané různé strategie, to myslím tak jednoduché nebude. Budeme rádi, jestli získáme nějaký bod. Běžím do 19. kola a můžu dohnat svého týmového kolegu. Za to, kdo mě dohnal, je Izák, ale nemá tu rychlost na to, aby mi předehnal. Asi budu muset v příštím roce si tu trošku ty křídla dát výš, aby se mi jezdilo líp v zatačkách, protože mám sice rychlost, ale v těch zatačkách mi to strašně spikuje, ani ten výjezd nemám. Izák se tu snaží přede mě dostat. A na brzdách se mu to povedlo. Jsem musel dřív brzdit, já mám světější pneu než on. A útok se mu povedl. Mě už to tady hází v každé zatačce. Víte co? Já to prdím, pojedu v tomto kole. Sice mi říkal, že mám zajet až o kolo později, ale mi už to tady vůbec nedrží. Mám strach, že se tady někde otočím s tím autem. A stejně mi si zase přede mnou okamžitě ujeli. Ale musím se podívat, jestli tam nepojede teďka Stroll v tomto kole. Protože takový double pit stop by asi naši mechanici nezvládli. Že by jsme těsně za sebou. Kaš, jel tam? Asi ne. Tak jedu tam já. Jsem zapomněl úplně brzdit. Stroll se brání teda tomu Hadžarovi. Já jedu na svoji poslední výměnu pneumatik. Pojďme. A někdo tu jede taky. To je Hulk. Za mnou taky Hulk, nebo Berman Albo. Šli na výměnu. Tak, vyjíždím teda na 19. místě. Uvidím, až se srovnají všechny ty pitstopy, na kterém nakonec budu. Ale já myslím, že moc dopředu nebudu. Takže to nebude určitě nabodované místo. Takže oni tam už nepojedou na pitstop, ti jezdci vepředu. Tak vyjel jsem do 22. kola. Dotáhl jsem tu Kolapinta před sebou. Zkusím na něho zautočit. Mám dobrou rychlost teďka. Na brzdách. Na to, že má horší pneu, nebo starší, ne horší. Tak to pěkně ubrzdil. Já bych potřeboval přední, ale teďka mi podle mě bude brzdit. No, už to je tady, že? Takže se na ním teďka potáhnu. Žluté vlajky, někde se něco děje. A to je daleko přede mnou. Těžko říct, co tam je. Bude někdo odstupovat. A nebo to byl ťukanec, nebo spin. Těžko říct. A jo, Carlos Sainz odstupuje z závodu. Takže to je získaná pozice pro mě. Myslím, že Sainz byl přede mnou. Nebo někde kolem mě. Takže ten Kolapinto mě teďka brzdí. Potřeboval, dokud mám ty čerstvější pneumatiky. A tady jsou ty žluté vlajky, tady ani přijíždět nemůžu. Doufám, že není odstavený někde na rovince. To bych nemohl před Kolapinta a to by byl problém. Doufám, že to bylo někde dál, že tam jsou ty žluté. Ne, on je tam někde na tom stadionu. Tak, tady mám větší rychlost než Kolapinto, jdu teda před něj. A mám před sebou Pereze. Vím, že to jsou jezdci, kteří mají ještě staré pneumatiky, tak je teďka doháním, ale když je vymění, tak to bude potom problém, bo budou zase oni rychlejší. Ale to budou dost daleko za mnou, podle mě. Tak, blížím se tu 24. kola. Stroll je v boxech, já tu mám před sebou Pereze, který taky míří do boxu. To jsou získané pozice. Kdo tam je teda přede mnou tím pádem? To je Bottas. A díky těch pitstopů a všeho jsem se dokonce dostal i před mého týmového kolegu, který byl o hodně vepředu než já. Teda aspoň v prvním stintu, v tom druhém jsem jezdil za ním. A díky toho vlastně, že já mám čerstvejší pneumatiky, jsem měl teďka na to kolo, tak jsem se dostal před ním. Teď jsme se srovnali všichni a všichni máme krásně bílé pneu.
of our tyre pressure data is currently Ale reading 0. někteří ještě Assuming podle mě they pojedou do, deflated to you, we're do going to guess that boxu. it's just a bad sensor. Shouldn't be anything to worry about. Toto, zase hláška o senzorech, to už jsem dlouho neslyšel. V minulém ročníku, o 24, myslím, ty senzory, to bylo v každém závodě, říkal tu hlášku. Teďka už to tak neříká, ale i sem tam ju zahlásit. Už jsem v tomto ročníku slyšel a teďka myslím podruhé. Tak, co ten Bottas? Taky by mohl zmiznout do boxu. Ještě mi daruje aspoň režim overtake. Když nic. A tam jsou dva vykátky ještě přede mnou. Taky pojedou ještě do boxu. Ano, Bottas už tam míří. A já teda čerpám baterii. A díky toho mám před sebou koho Lindblada a Lawsona. Ti podle mě taky ještě musí do boxu, takže se držím plus minus kolem bodovaného místa. A za mnou je Stroll, kousíček. Ten má čerstvější pneumatiky. Kdyby se dostal přede mě, aby měl onbody, tak mi to taky vadit nebude. No, nebude. Vadilo by mi to, ale nevadilo by mi to, že mám aspoň v týmu ty body. Tak já se tu blížím k tomu Lindbladovi. Ten musí mít taky světe ty pneumatiky už. Divím, že ještě nešel do boxu. Ano, ještě dost, 11 kol do cíle. To se nezdá. A já budu mít ty bílé pneumatiky na konci úplně sešlehané. Jestli to vůbec na nich dojedu. Protože mi tam vlastně říkal, že na nich musím vydržet 17 nebo 16 kol. No, to bude zajímavé. Když na žlutých jsem nevydržel ani 10 pomalu. A nějak to musím už odkroužit. Zatím se na ní jede super. Zase žluté vajky. A už to zmizlo. Jenom nějaký ťukanec nebo něco. Co ten Lindblad? Furt nemíří do boxu. Tak to mám větší rychlost než on. Slipstream. A jdu před ním. A teď jsem tu v sandwichi vykátku. Díváme se na pneumatiky stáří. Teď se ale nemůžu podívat, podívám se až na rovince. Zrovna v té klikatice, která mi nejde, se dívat nechci. Tu mají jenom 11 kol, vlastně staré ty pneumatiky. A mají vlastně bílé, no, ti ještě pojedou na výměnu. Ale těžko říct, co tam ti jezdci ze špice, už mají taky strašně moc kol odjeté na těch bílých pneumatikách. A že by to vydrželi až do cíle, ani. Jediný, který by to mohl vydržet až do cíle, už je Kimi. Ten tam má jenom tři vlastně kola staré pneumatiky. Ten podle mě už do boxu nepojede, ale ti ostatní nevím. Tak já jsem za Lawsonem, ale nemám dostatečnou rychlost, abych ho předehnal. Smyk Lawsona přede mnou. Už se trápí na těch pneu. Tak jak já se trápím vždycky na těch žlutých světých. Ale nemám ho teďka předehnat. Takže radši zvolnit. Je za ním v klídečku. A uvidíme, jak se to vyvrbí. Jestli ještě teda pojede někdo do těch boxů, nepojede. A kdy hlavně pojedou. Mik. Tak, jíždím do 28. kola. Stále ještě nejdou do boxu, ale kdyby toho mého smíku tu nemám teďka moc rychlost na tu rovinku. Ale teď ji nabírám a jdu před Lawsona. Konečně se mi ho podařilo předjet. A jsem teda na posledním 10. bodovaném místě. Ne posledním, ale jako posledním bodovaném jsem myslel. Tak, byl jsem do 29. kola. Ještě mě čeká nějakých 8 kol. A přede mnou je Gasly, ten by se taky ještě dal dohnat. Jestli teda nepojede do boxu. Protože je to divné, že mají už na těch pneumatikách odjeto tolik kol a furt jsou na trati. A už je fakt jenom 7-8 kol do cíle a nejede nikdo na výměnu. Takže to jsou dobří borci, že jedou tak dlouho na těch bílých pneumatikách. Jediný vlastně, kdo tam má, jak jsem se předtím díval, byl ten Kimi, že měl celkem čerstvé
Měl ještě lepší pneu než já. A ten je na 8. místě. Ten podle mě ještě tam dotáhne ty jezdce před sebou. Tak budu tu vždyť do 31. kola. Dohnal jsem Gaslyho. Mám tam za úkol vyčerpat tu baterii na nějaké procenta, což se povedlo. Ale jenom horko těžko. Nadej vždycky jenom kolem těch 49%. A potom už nejde níž, to je nějaké divné s tou baterií. Dejte vědět, jestli to teď tak teďka máte, kdo jezdí, jestli třeba taky se vám takhle nevypotřebovává. Předtím jsem neměl problému vyčerpat úplně do nuly a teď už prostě nemůžu dostat pod těch 50%. Já se tu zatím držím krásně za Gaslym. Ten už má mnohem světější pneumatiky než já. Chtěl bych ho to zdolat a mít aspoň 2 body. No ale nesmím to zase přehnat tak jak v Singapuru, že jsem chtěl toho Hamiltona zdolat. Kluci. To je. No, že jsem chtěl toho Hamiltona zdolat a udělal jsem tam chybu a nakonec jsem ztratil úplně bodované místa. To se nesmím tady opakovat. A měl bych po dlouhé době zase aspoň nějaké body. Zase tady chybička. Úplně mi to tam smyklo, takže zase na té rovince nebudu mít podle mě dostatečnou rychlost na to, abych ho zdolal. Tak pojďme se aspoň podívat na ten starý pneumatik. On má 17 kol už. Stroll už je za mnou 11. No, tady ho asi nedám, nemám na to už rychlost. Ale Gasly šel trošku do defenzivy, hodil tady smyk, a já jsem tu taky hodil smyk, dokonce na trávu. Co je teďka? Stroll se díky toho přede mě dostává, Lawson se přede mě dostává. No tak, zase katastrofa, ježišmarja. Neříkal se to minulé kolo, že nesmím udělat tu chybu jak... Singapuru, co je teďka, to je neříditelné. Narazil tu do mě Lindblad ze zadu. Mám 10 sekundovou penalizaci za to, že jsem tam zablokoval asi jezdce. Co je? To je strašné. To je hruza teďka, to je... Ze pneumatiky 30% a to je jeden smyk za druhým teďka. No tak, to je, já bych do toho praštil. Já bych to vyhodil teďka nejraději. Naštvaný jsem. Měl jsem body v kapse, zase jsem se propadl úplně mimo. Bože můj, zase také chyby. Utočil jsem tam na 9. místo a místo toho jsem zase až 13. Ach jo. No ale zase to má jedno pozitivum. Daroval jsem bod tím pádem Strollovi. A vím, že to jsem 13. Jenom když budu počítat ještě 10 sekundovou penalizaci, tak jsem až na posledním místě skoro. A ještě mám nějaké poškození vozu. Ježišmarja, co to zase bylo? Z ničeho nic také. Tady mi to ustřelilo úplně, nešlo to vybrat. A potom další chyba tam, další latačce. A mi se zdá, jak kdyby ta hra prostě chodila po jednotlivých těch jezdcích a že vlastně dávala jak kdyby nějaké nesmyslné obtížnost najednou. Protože jedu furt stejně a potom najednou, i když jedu stejně, tak potom mi to úplně ustřelí z ničeho nic. Mám žluté vlajky někde. To nevím, kde to je ani. To je za mnou. To mě moc nezajímá. A už jsou pryč. Takže tam byla taky jenom nějaký výjezd, tak jak já. Tak máme už jenom 3 kola do cíle. Už se tu musím uklidnit, už na nic stejnak nemám šanci zlepšit. Teď mi to ustřeluje skoro všude už zase. To je strašné. Kolik mám tam procentě opotřebení těch pneumatik? No, 40%, ale na bílé to ještě není zase taká hruza. Zase žluté vlajky. Tam to ustřeluje asi každému vzadu, jak najíždí na ten stadion. Já se musím potom nesmím zapomenout podívat v tom, jak budu sestříhávat to, co tam dělají, jestli tam dělají tež také chyby, jak já. Že tam to hodně celkem ustřeluje.
žluté vlajky. Zase. Co se kde děje? Co je? Mně se objevila nějaká závada? Co to bylo? Mně se tam něco objevilo a hned to zmizlo. A žluté vlajky taky zmizly. Tak, budu vidět do posledního kola. Velké ceny Mexika. Mojí chybou jsem to zase pokazil. Byl jsem na bodech a místo bodu nebudu mít nic. Za to, když se dívám na žebříček, tak Hadjar je tam na 8. místě. A s ním mám tu rivalitu, takže se dostane přede mě. Zatím to bylo nerozhodně. Zatímco tady George Russell vítězí v závodě. Před Norrisem a Verstappenem. Kde je ten Stroll? Stroll si jde pro první body. Nebo respektive pro první bod. Díky té mojí chybě. Kdybych tam tu chybu neudělal, tak jsem mohl já skončit aspoň 9. a měl jsem 2 body. Teď mi to hází všude. Horší je, že já mám ještě tu 10sekundovou penalizaci. Takže mě to katapultuje úplně dozadu. To se nedá vůbec řídit už. Já vím, že mám poškození asi nějaké podlahy, ale i tak to vůbec nejde. Tak to je 47%, to už je celkem hodně, no ale dalo by se to ještě určitě uřídit. Berman mi úplně teďka stáhl, neskutečně, to vůbec nezatačí. No, ještě smík. No, ještě jsem se tu mám vyboural v předposlední zatačce. Tak, máme tady cíl. Velké ceny Mexika. Zase nemůžu být spokojený. Nakonec teda končím s tou 10sekundovou penalizací až 18. I když nevím, jestli byla zasloužená ta penalizace, jestli ne Antonelli. Co jsem měl jako dělat, jak jsem mu měl uhnout, to nešlo. Jsem dostal smík a než jsem se z toho zpamatoval, tak jsem dostal z penalizací. Tady máme radost Mercedesu. George Russell vyhrál. Kimi se stal vlastně jezdcem dne, takže měli dobrý víkend závodní. Tady máme Maxe. To tam byl z toho McLarenu. Když McLaren startoval vlastně z první řady, že? Nakonec tam má na bedně jenom jedno jezdce. No ale mně se to teda zase nepodařilo. Zase moje chyba. A sešup mimo bodované pozice. Tak tady už máme Russella, který jde na podium. Tady máme 3 první jezdce. Takže vyhrál Russell před Norrisem a Verstappenem. Gratuluji jim. Tady se pojďme podívat teda už na výsledky v závodě. Zvítězil teda, jak jsem říkal, Russell před Norrisem a Verstappenem. Pak tam skončil Piastri, Hamilton, Leclerc, Kimi, teda pěkný skok z 18. na 7. Hadjar, Gasly a Stroll získal svůj první bod v tomto sezóně. Výborně, aspoň on bodoval, když ne já. A když se podíváme, tak z první 10 jezdců jenom 2 jezdci na 2 pitstopy, jinak zbytek na 1 a asi se jim to vyplatilo tím pádem. Ale nevím, jak to vydrželi tak dlouho na těch bílých, já bych to teda nevydržel. A když se podíváme dálko, tu máme Lawsona, Albano, Berman, Hülkenberg, Bottas, Colapinto, Ocon, já teda 18. Pak je tam Perez, Bortoleto, Lindblad a jediný jezdec, který nedojel, byl Sainz. Pojďme se podívat ještě na průběžné pořadí v šampionátu. Tam nám stále vede ještě Leclerc, ale Russell už je těsně za ním. A Norris pak je tam dál, pak je tam Kimi, Hamilton, Piastri, Verstappen, Hadjar, mi trošku uteklo, 4 bodíky. Já jsem na 9. Gasly uzavírá top 10. A pak tam máme dál Sainze, Albona, Hülkenberga, Lawsona, Colapinta, Bottase, Ocon, Stroll, Perez a 3 jezdce bez bodu. Takže Stroll se přidává k jezdcům, kteří získali aspoň nějaký ten bodík. A už máme jenom 3 jezdce, kteří nezískali ani bod. Pojďme se ještě podívat na průběžné pořadí v poháru konstruktérů. Tam nám nadále vede Ferrari, ale už těsně před Mercedesem, jenom o 2 bodíky. Pak je tam McLaren, Red Bull, Williams, my s Aston Martinem, nebo já s Aston Martinem. Pak je tam Alpine, Audi, Vicarb, Cadillac a poslední je Haas. Tak tady ta šampionátní rivalita, můžete vidět teda. Prohrávám s Hadjarem o nějaké 4 bodíky.
Tady nějaký snad nárůst bodíku do zkušenosti. A všechny šly do plusu. Ale trošku posun v 74 ratingu. Tady procentuální porovnání, to je furt stejné, 40:60. Teďka Strosa jel líp, tak se ani nedivím. A co specialisti? Všechny splnění. U druhého jsem se dokonce dostal na druhou úroveň. A jak můžete vidět, tak všechny specialisty tady z toho už mám na druhé úrovni. Výborně. Tak co říkáte na dnešní díl? Jestli se vám líbil, hoďte tam palec nahoru. Kdo ještě neodebírá, dejte odběr a zvoneček, ať vám neotočou moje další videa. Já nemůžu moc říct, že by se mi dnešní závod líbil. Sice to vypadalo všelijak, nejprve, že to vypadá na body, pak, že to nebudou vůbec body po pitstopech, pak zase to vypadalo na body, a pak zase moje chyba a nejsou to žádné body, ještě 10sekundová penalizace. No hruza. Teď mě čeká vlastně velká cena Las Vegas. No, to jsou taky zajímavé závody, někdy se mi tam daří, někdy ne. Uvidíme, jak to bude v tomto ročníku. Ale uvidíme, no. Co se dá dělat? Je to vlastně moje neskušenost. Je to možná i tím, že jsem dlouho nejel. Měl jsem tam celkem problémy na té trati, hodně mi to smykovalo. Uvidíme, co bude další závod, jak se vyvine. No nic no, budeme se teda loučit. Přeju vám příjemný zbytek vašeho dne. A budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Takže se loučím a na viděnou, naslyšenou.